Když myslíš. Actually, kniha se si... Knihovna. A, možná tady. Haló? Jako vážně, co chcete? Hledám svého syna, Axela. Jak vypadá? Velký jako vy, roustatý, hrubší hlas a není tak špekatý jako vy. Tak se podívejte někde tady, třeba ho tady najdete. Jestli je tahle knížka pravdivá, tak to potom ale máme problém. Fuj. Tam dolů já nejdu, je to strašidelný. Ne, počkat, co tady vůbec děláte? Jak to tady dělám? Však jsem vám jasně řekla, však jsem vám to řekla dost jasně. Máme problém, žádný strážce katakomb neexistuje, je to past, chápete to? Je to past! Co? Proč jsme tam vlezou jenom sami ženský? No, to máte jedno. Jdeme, šup, jdeme. Tak kam? A přece zachránit vašeho syna.